Ahoj děti, podíváme se na stranu 41, sčítání a odčítání dvojciferných čísel, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Jako vzor, aha, slouží úloha A, tak se na ten vzor podívám. Tak tady vidím nějaký metr nebo nějaké znázornění celé části a celá část má hodnotu, velikost, délku, nevím, 52. Je to rozděleno na dvě části, jednu s otazníkem, takže když je tam otazník, tak to je neznámá část a vedle je známá část a má velikost 17. Dívám se například, aha, ten mě vlastně popisuje, co jsem teďka tady přečetl na tom znázornění. Neznámá část plus. Známá část 17 má, nám dává dohromady 52. A co ten další příklad? Tady je velice slabě otazník. Aha, to je asi příklad, kterým bych mohl tu neznámou část vypočítat. Jak je to uděláno? 52 a teďka je ubrána ta známá část minus 17, no a samozřejmě, že mě tady zůstává ta neznámá část. Bezvadný. Takže, tohle si smažu. 52 minus 17. Vypočítám to s rozkladem, takže 52 minus 17 rozdělím na desítky jednotky. Nejdřív odečtu desítky, potom jednotky. Postupně odečtu 52 minus 10 rovná se 42 minus 7 rovná se 35, neznámá část, tedy je 30, 35 plus 17, 45, ano, 52. Fajn. Dobře, tak se podíváme na úlohu B. Celek 63, známá část 35, neznámá, samozřejmě neznámá. Tak, příklad, který popisuje tuto, tento stav 35 plus Neznámá část, otazník, rovná se ten celek 63. A jak pak vypočítám tu neznámou část? Podobně jako předtím. Když od toho celku 63 odečtu tu známou část, 35, rovná se, tak a teďka už to zkusím v hl hlavě vypočítat rozkladem. 63 minus 30. Rovná se 33, trošku si to tady napíši. Mínus 5 rovná se 33, minus 5, 28. Takže 35 plus 28, 50, ja, 63. Tak a ještě jedno. Tak a zrovna začnu počítat. Se stavím příklad na sčítání 52 2 plus neznámá část. No, nebudu tam psát ten otazník, kdybych tam chtěl ten výsledek dopsat. Plus neznámá část rovná se 81. Jak tu neznámou část vypočítám 81 minus? Ta známá část 52 rovná se, čili 81 minus 50 rovná se 31, 31 minus 2 rovná se 29. A já to sem dopíšu místo té neznámé. Tak, rychle se podívám na řešení. Tyto tři příklady jsem vypočítal správně a podíváme se na další část téhle úlohy. Jo, to je trošku těžší, není tady ten příklad na sčítání, i hned počítáme tu neznámou část. Takže, jak to je? Od celku 76 odečtu neznámou, no co to povídám, tu známou část, tak se soustředím, že to pletu. 76 minus 38, takže v hlavě vypočítám 76 minus 30 rovná se, 46 minus 8 rovná se 38. Doufám, že je někdo rychlejší než já. Tak ještě se podíváme dál. 88 minus 79. Počítáme. 88 minus 70 rovná se 18 minus 9 rovná se 18 minus 9. 9. Takže tady má hodnotu 9 neznámá část. Tak a já si myslím, že v rychlosti ano, máme správně. No a ty další příklady určitě zvládnete sami.